Já navrhuji zákon o jedné větě, kde je, že pojišťovny, které fungují s veřejným zdravotním pojištěním, jsou povinny tyto údaje dávat právním orgánům, respektive ministerstvu a kraji. A máme tu věc vyřešenou, oni tam spočítají. Viděl bych to jako práci na jedno odpoledne pro jednu úřednici zjistit, kolik má kdo v kraji, jakých zařízení. Kvůli tomu nemusím do zákona dávat přeregistrace.